Tak hezký den vám přeje Janina z Londýna. Máme tady Bojou, našeho premiéra Borise Johnsona. No, ale nejen jeho. Vlastně tohle to není jenom o něm, ale je jeden z průkopníků. Vzhledem k tomu, že politici a média vlastně vstoupili do jakéhosi sporu, otevřeného boje, bych dokonce řekla, a vlastně naše sedmá velmoc média začala místo, aby byla hlídacím psem demokracie, tak se častokrát, a není to jenom na území České republiky, je to totéž, vlastně se děje v Británii nebo velmi podobně, novináři se čím dál víc vlastně začínají projevovat politicky, nebo vlastně své občanské názory, a začíná to čím dál více pronikat do jejich práce. Tak, což už jsme si asi všichni všimli. A to je také moment, kdy vlastně politici hledají jiné cesty, jak komunikovat. Přímo se svými voliči a zkusit obejít média, anebo zkusit dávat médiím konkrétní věci, tak, aby je nemohli už manipulovat, nebo co nejméně manipulovat. Ať už pozitivním, či v negativním slova smyslu. Ať už chtěně, či nechtěně, protože často se stane, většina manipulací, věřte mi, většina, bych řekla, skoro 80% manipulací, které si myslíme, že dochází jako chtěně, účelově, tak je to opravdu nechtěně, třeba rychlostí toho, že máte uzávěrku, nebo se snažíte rychleji to dát než jiný médium, a tak dál. Takže neříkám, že to je vždycky špatně, ale děje se to a musí se to nějak řešit. Takže všimli jste si jeden z průkopníků Donald Trump například, který začal využívat hojně svůj tweet. Následovali ho politici na celém světě. Tedy oni to dělali všichni už další dobu, že komunikovali přes sociální sítě, ale Donald Trump tomu dodal jakousi korunu, že budiš. Nicméně už jsem vás informovala i o tom, že Brexit Party, tedy strana Brexitu, a já říkám raději Brexit Party, tak s Nigelem Faragem, tak si založili vlastní takovou vysílání a jmenuje se to Brexbox, kde vlastně přímo ti konkrétní už poslanci z Evropského parlamentu, kteří se tam dostali v hojné míře, protože strana vyhrála volby poslední, říkají přímo konkrétně své zážitky a informují svoje voliče nebo vlastně kohokoliv jiného. I vlastně novináři si o tom můžou vzít informace přímo sami. Takže to je vlastně další takový milník v politice. No a další máme teďko, prosím vás, našeho Bojou. Určitě víte, tady je Bojou Boris Johnson, prime minister, předseda vlády. Tak ten samozřejmě také chce komunikovat přímo, samozřejmě má taky sociální sítě a tak, ale samozřejmě jednak musí trošku trumfnout Nigela, jednak musí trumfnout všechny, protože to je Bojou. A jednak chce asi taky opravdu, je tam prostě vidět ten boj mezi Brexit Party a konzervativcema a myslím si, že to fakt prospívá. Opravdu, když se dva giganti perou, dva titáni, když se perou, tak je to mazec. Ale jsou z toho právě potom zajímavé jako věci, že se předhání, co udělá kdo líp. Takže teda Brexbox a teďko mají ty Nigelovci a teďko se podíváme, co vymyslel Boris Johnson. Ale proto, že on je prime minister, tak je to ještě o to jako zajímavější. Protože všichni jistě víme, v Čechách máme to také, jmenuje se to interpelace na předsedu vlády. Většinou je to ve sněmovně, chodí jednotlivým poslanci a ptají se, vždycky dávají otázky předsedovi vlády, ona ně musí odpovídat z fleku v podstatě, nebo jim zajistit odpověď co nejdřív. No a tady je to taky, jmenuje se to Prime Minister Questions, to znamená jako otázky předsedy vlády, nebo spíš otázky na předsedu vlády, prostě tak. A taky ve sněmovně stejný postup, jo? Chodí jednotliví poslanci k pultíku a ptají se předsedy vlády, on jim odpovídá. Klasika, stejný. No a teďko Boris Johnson vymyslel, že bude dělat vlastně interpelace, ale ty interpelace na něj nebudou ze sněmovny, ale budou přímo od lidí. Čili pojmenoval to jako Prime Minister Questions, ale tedy otázky na premiéra, ale people's Prime Minister Questions. Takže jakoby od lidí. Čili jako prostě otevřel to publiku. A aby byl hodně moderní, tak to udělal tak, že vlastně prostě udělal živý vysílání na Facebooku a lidi mu prostě mohli dávat otázky. Samozřejmě ne všechny, na všechny nestihl odpovědět, protože jich bylo hodně, ale prostě normálně na živým vysílání vy tam můžete jít, zeptat se a on vám odpoví. Něco bezprecedentního, co vlastně zatím přímo předseda vlády jako nedělá, na sociálních sítích hlavně, ne na oficiálním kanálu. Takže neuvěřitelné přiblížení vlastně se těm lidem přímo
To je z hlediska PR, myslím si, výborný krok. Že jo? Protože vždycky, co zabírá vždycky, vždycky, když se politici ptají, co zabírá na voliče, vždycky je to osobní kontakt. Ideálně opravdu překousnout to, že je to opravdu komplikovaný, časově náročný, energeticky, prostě jako, myslím, vaší energie, tak ideálně prostě navštěvovat co nejvíc měst a osobně prostě mluvit s lidma. Dneska tedy použít ty sociální sítě. Ideální. Prostě ideální. A tak, že nemáte vlastně žádného prostředníka, žádného novináře, prostě nic. To, co řekne, to řekne. Názor už si všichni utvoří sami. Samozřejmě na něj se snesli nejenom jeho přísnivci, ale labornisti, šupky, dubky, ty ho tam pěkně dupali. Pořádku. Ale můžou prostě konkrétní lidi mluvit, ptát se. Výborně. Takže asi tak, samozřejmě otázka je, jestli mu to třeba Facebook někdy nebude cenzurovat, což by bylo vtipný. To už by bylo jako opravdu vrchol, kdyby cenzurovali předsedy vlády, což si myslím, že Facebook stejně něco takového dělá asi. Ale každopádně to už je jedno, jestli zůstane přímo na Facebooku, nebo si to vysílání přímo nakonec udělá, já nevím, buď na YouTubeku, anebo třeba na vlastních webových stránkách, nebo kdekoliv. Důležitý je, že prostě je to živý vysílání a vy se tam můžete normálně prostě ptát. Mělo to docela velký úspěch, takže to asi bude pokračovat, možná to opravdu bude pravidelný. Je to, myslím si, že něco takového je určitě i otázka pro naše politiky, protože myslím si, že tyhle ty problémy mezi politiky, novináři a vlastně širokou veřejností nastávají všude. A dneska se opravdu mění ta doba, kdy novináři dělají to. Vemte si, že ty noviny jsou psané opravdu z toho, že oni už chodí i k těm celebritám, jenom jdou, i třeba bulvární novináři, oni už ani nechodí, nebo chodí jako jo, pořád ven na večírky a tak a za celebritama, ale už vlastně stačí se posadit k počítači a uděláte si opravdu článek od počítače. Jasně, dřív se dělal taky od telefonu, to je pravda, ale dneska opravdu jdete a máte i ty fotky, nemusíte už ani ven nikam chodit, vemete si z těch sociálních sítí, pokud jste celebrita nebo někdo, kdo má co říct novinářům a opravdu vám k vám chodí lidi, tak prostě jdete, dáte tam, co chcete, aby se o vás vědělo, co nechcete, nedáte, ale to nevadí, to už se jako třeba to. A vlastně se i, je to i jednodušší, píše se o vás většinou spíš to, co si vy tam dáváte, oni mají materiál novináři, takže je to ideální spolupráce. Jo? Oni si to třeba i tak, to třeba nějak překroutí hlavně bulvár, nebo plus vezmou si něco z vašeho toho, když jste politik, tak si vezmou něco od vás, pak něco od vašeho konkurenta, pak z toho vlastně udělají pomalu duel, aniž by se ty dva vlastně potkali. Možný je všechno. Jo? A máte vlastně zdroje přímo, protože odkazujete, dáte tam vlastně ten, vložíte tam vlastně odkaz i třeba na tu sociální síť, takže vlastně máte ty důkazy nebo print screeny. Takže jako doba je naprosto šílená a mění se i žurnalistika, mění se PR-ko, všechno, ono už se to vlastně změnilo, akorát bych řekla, že jak se to měnilo postupně, tak vlastně najednou to vypadá, že se to změnilo ze dne na den, ale je to tak, máme nový způsob, jak se komunikuje nejen s médií, ale přímo dokonce přímo s lidmi. Myslím si, že to je určitě dobře. Možná si myslíte, že to je trest pro novináře, ale ono to je pro ně takový i požehnání, protože oni vlastně, ty novináři stejně si z toho, naopak mají vlastně jako ještě víc zdrojů. Takže ve výsledku to vlastně jako pro novináře to není úplně špatný. Pokud si myslíte, že to je trest pro novináře, tak není. Ale každopádně pořád vlastně je to benefit pro toho, pro ty politiky nebo pro kohokoliv, kdo má pocit, že novináři nějak můžou manipulovat s jeho sdělením, že si to napíšete, dáte si to na svůj web, na sociální sítě a pořád máte ten původní zdroj svůj web, pořád tam máte ty print screeny ze sociální sítí, že jste to takhle jednou řekli a tak to bylo a dá se to dokázat. Takže myslím si, že a když to někdo jako chce překroutit, tak se to dá zpětně dokázat. Takže myslím si, že ta doba vlastně možná je právě v tomhle dobrá a myslím si, že i český politice by mohli opravdu, já nevidím důvod, proč by každý ministr nemohl mít svůj nějaký pravidelný takový krátký pořad. YouTube tomu říkají ask, jakože se ptají ty lidi a vy jim odpovídáte. Jo. Je to, když už dneska vlastně se pokročilo natolik, že se vlastně vysílají online ČT24 na YouTubeku, některé kanály, hodně to dělá třeba DVTV, tak vyloženě prostě nahrajou celou tiskovku, dají vám ji tam a vy si z toho už uděláte názor sami, což je podle mě úplně nejlepší, že jo, že se z toho nevidí, obávají ty věci, skvělý. Určitě, touhle cestou jít, že jo, proč ne?
A myslím si, že klidně se může postoupit ještě takhle. Prostě otevřít to, komunikovat s občanama, s lidma přímo. Určitě. Takže takhle se nám mění se nám takhle mediální scéna, PR scéna, politická scéna. A myslím si, že, jak říkám, i český politici by to měli víc využívat. Samozřejmě lidi vám ale taky nadávají přímo, na to se taky musíte připravit. To už je, jak se tomu říká, chyba povolání, nebo si se nemůžu vzpomenout, jak se tomu řekne. No, se vzpomenu, až přestanu natáčet, že jo. Takže tak jo, zajímavá inspirace, pro mě teda to určitě zajímavý. Mějte se hezky, hezký den, snad vás to taky trošku inspirovalo.